Kali Yuga. Ten, kdo Boha moc miluje, křížkem ho on navštěvuje. Jenom zkoušky přicházejí, zda se lže, či v nich obstojí. Ten, kdo však jen chtěním žije, časem na své ego zhnije. Indové to karmou zvou, ví, že vše je hrou snovou. Podle dharmy, li se chovají, tak zrození lepší čekají. Naši lidé na to ale nevěří a chtění se spíše vždy svěří. Podle toho společnost pak vypadá, úroveň chování velmi upadá. Každý se chce bavit a užít, co nejvíce urvat a si vzít. Zda škodí, či druhým prospívá, tím se už nezabývá. Těm, co se tak nechovají, tak se často posmívají. Jak jednat, je jen na vás. Neúprostný je však čas. A je-li srdce upřímné, napoví, co je správné.